Vážení diváci, vítejte na koncertu souboru Harmonia Praga zde na Novoměstské radnici. Novoměstská radnice má dlouhodobou tradici a je chlubným zařízením kulturním městské části Praha 2. Koná se zde obvykle spousta koncertů, ale v posledních měsících skutečně se zde mohlo tak na nejvýše natáčet. Natáčet budeme i dnes se souborem Harmonia Praga. Já vítám uměleckého vedoucího souboru, někdejšího koncertního mistra České filharmonie, pana Miroslava Vilímce. Dobrý den. Dobrý den. Pane Vilímec, soubor Harmonia Praga a stylové večery mají zde dlouhodobou tradici. Řekněte nám k tomu pár slov, prosím. No tak my už jsme tady několik let skutečně. Já teď nejsem schopen říct přesně ten rok, kdy jsme začali, ale pamatuju si to spíš podle našich ročníků a vím, že minulý rok jsme organizovali 7. ročník. Ten 8. samozřejmě je teď takový trošku zmražen tou pandemií, takže my jsme strašně moc vděční, že opět můžeme nějakým způsobem pozdravit aspoň online svoje věrné posluchače. Děkuji. Zmínili jsme to nelehké období. Co dělal soubor Harmonia Praga v tom nelehkém období? No tak měli jsme samozřejmě takovou tu povinnou přestávku, co jsme mohli jiného dělat, ale já myslím, že jsme na sobě dále pracovali, že jsme rozšiřovali náš notový archiv. Já jsem psal noty na počítači pro další skladby, které budeme hrát v příští sezóně. Takže to bylo celkem činorodé a hlavně se musím pochlubit, že náš soubor, podařilo se mu natočit CDčko, a sice ze skladeb Jakuba Jana Ryby, houslový koncert a symfonii. Obě dvě díla vlastně ještě nebyly na CDčku zveřejněny. Takže to jsem rád, že určitě kultura nechřadla tak úplně. Vážení diváci, než vám popřeji krásný zážitek, dovolím si popřát nám všem, abychom se brzo zde na Novoměstské radnici mohli potkat na živých koncertech. Takže tolik přání do budoucna a nyní již krásný zážitek. Budeme se těšit. Vážení potenciální posluchači, já bych vás pozdravil také za soubor Harmonia Praga a jsem velmi rád, že se alespoň tímto způsobem můžeme nějak opět po čase propojit. Jste naši věrní posluchači a jistě víte, že my zde na Novoměstské radnici pořádáme naše takzvané stylové večery již několikerým rokem. V minulém roce to byl, myslím, 7. ročník. Poslední koncert jsme měli v září v minulém roce a tam byl zajímavý název toho koncertu. My jsme ho pojmenovali Českou hudbu koronavirus nezničí. Je to tak, hudbu opravdu žádný virus nemůže zničit, čehož dokladem je vlastně, že tady dneska stojíme a že vám zahrajeme. Samozřejmě se těšíme na to, až to bude hraní tváří v tvář, až navodíme takovou tu spontánní atmosféru, která vždycky mezi námi jiskřila. Bude to ale až v době, kdy to bude pro obě strany maximálně příjemné a bezpečné. Teď jenom krátce k programu. My nejdříve zahrajeme něco z barokní hudby, a sice první skladba je od českého barokního skladatele Pavla Josefa Vejvanovského. Pochází z roku 1666, to už je opravdu historie. Zachoval se originál v kroměřížském archivu, kde a posléze také v Olomouci působil Vejvanovský ve službách olomouckého biskupa. Ta skladba je krátká a jmenuje se sonáta Letícia. To jsme vybrali schválně pro tento večer, protože v překladu z latiny je to sonáta radosti. A my skutečně máme radost, že zde
opět po několika měsících můžeme hrát. Takže sonáta Leticia od Vejvanovského, pak zahrajeme něco od Georga Friedricha Händla, německého barokního skladatele. To byl také významný operní skladatel. Ono to souviselo s tím, že on třeba v Londýně zastával funkci ředitele prestižní Covent Garden, což je skutečně prestižní operní instituce. Pro tento operní dům Händel stvořil několik oper, mimochodem také operu Alcina, kde také v rámci té opery zkomponoval hudební složku pro tanec, pro vynikající prima balerínu, která vystupovala v rámci té opery. My se dneska spokojíme jenom s tou hudební vložkou, žádná prima balerína tady nebude, ale věřím, že ta hudba je tak nosná ve svém obsahu, že vás zaujme také. Jako takový malý bonus Händlovský zahrajeme vám ještě známou melodii z opery Xerxes. Ta je normálně svěřena pěveckému hlasu a já se pokusím napodobit nebo nahradit tento part pěvecký svými houslemi. A závěr toho barokního oddílu bude tvořit třívěta symfonie Antonia Vivaldiho. Takže potud k té barokní části našeho vystoupení, pak si dovolím ještě uvést další. Thank you.
Abych nyní řekl několik slov k dalším skladbám, které budeme hrát. My jsme teď měli dlouhou dobu volno, vlastně takové nucené nic nedělání, ale rozhodně jsme nezahalili. Rozšiřovali jsme si notový archiv, psali jsme noty ke skladbám, které plánujeme v další sezóně. Takže po této stránce jsme také udělali nějakou práci. Pochlubím se třeba tím, že náš orchestr natočil CDčko ze skladeb Jakuba Jana Ryby, což je autor, náš český klasik, který je známý vlastně hlavně díky svojí vánoční mši. A my jsme chtěli právě Rybu ukázat jako skladatele i mnoha dalších velmi hodnotných skladeb. Takže jsme natočili jeho houslový koncert a symfonii C-dur. A z té bychom vám předvedli druhou větu, protože ta je vlastně koncipovaná pro smyčcový orchestr. Takže to bude Jakub Jan Ryba, volná věta ze symfonie.
A dále bude navazovat lyrická skladba od našeho legendárního housisty Jana Kubelíka, jehož jubileum jsme také nestihli vlastně v minulém roce oslavit. On se narodil roku 1880, zemřel 1940, takže je to vlastně takové dvojí jubileum. Tak bychom to, tento dluh chtěli napravit a zahrajeme vám lyrickou skladbičku, která se jmenuje Stará píseň v originále pro housle a klavír a my vám ji zahrajeme v aranži pro, s doprovodem Smicového orchestru. A na závěr večera nebo našeho vystoupení, tak vám zahrajeme skladbu od Bély Bartoka, který vlastně by jubileum měl v tomto roce, protože se narodil v roce 1881. Ale nehrajeme to jenom kvůli tomu jubileu, ale hlavně kvůli tomu, že to je nesmírně efektní záležitost. Jsou to rumunské tance, samozřejmě, které čerpají z folkloru. Takže to bude ještě jednou Jakub Jan Ryba, Jan Kubelík a Béla Bartok. Thank you.
Vážení posluchači, my vám děkujeme za váš poslech. Jsme rádi, že jsme vám mohli alespoň takhle na dálku zahrát a věříme, že se vám naše vystoupení líbilo a že přijdete na další koncerty, které budeme již zde přímo tváří v tvář organizovat ve velkém sále Novoměstské radnice. Takže nezbývá, než vám popřát hodně zdraví a rádi bychom vám zahráli ještě malé dva přídavky, sice skladbičku Saltarello od Pavla Josefa Bejvanovského a třetí větu z Mozartova Divertimenta D-dur. Thank you.